To není ani kaktus, nebo co? To nepíchá, jak to není kaktus. A jaký morčátko si chceš koupit? Si tamto. A vtáčíka nie? Uchuť. Koupíme ne? Si moče. Uchuť. Prosím. Počkej, tady něco letí, ne? Oni za mnou mají lítat. No jak ve dvoře králové, ne? Nám tam taky přeci papoušci lítali a nějaký bestie nad hlavama. Kde jsou? Jo, nejsou. Nejsou v klecích. Kde jsi, Buni? Já jsem nahoře. Čau, tati. Co pištíš? No, to je už jinačí vlhkost, viď? A co to tu piští? Beží. Člověk ani nemofrkne. Tady si člověk ani nemofrkne a už je dole, viď? Sakra, dinosaurus, další? Cipo. Kde ještě dinosaurus, Bani? Ale koukej na toho Pavlíka. Sakra, já zdrhám, Buni. Pomenovala jsem to Albert. To je huněčí ten... Čekaj, já tady nejdřív něco nadfaklím. A toto je čo? Buni, pojď natrhat nějaký banány. Pojď si dát banánek, Bani. Aňu. Já tě na to hodím, třeba ti to taky unese, co? Hm? Co říkáš? No, víš, to je to Viktorie.